Sorry. Vítejte u dalšího Bruce Lee na beton. Minule jsme se podívali na přípravu před sezónou, jenomže sezona už je v plném proudu a tak je potřeba připravit se přímo na samotný ostrý zápas. Bednář, Růžička, Beránek, Málek, Slavie Praha a teď já. Pěkný červenobílý. A kde je šatna? To jsou nějaký dveře. No a to bude asi ona. No to bude šatna tohle. To je pěkný. Televizi tady má. Čau čau. Sedačku, já se s vámi budu trénovat. To je dobrá šatna, tyjo. Já jsem na trénink. Tak jsem byl... Ale naše šatna. No teď já jsem jako na Slávy přišel. No, že si je vedeš tak a už ne? No. Za šatnu máte zádu. A to není šatna tohle? Je to šatna, ale to je ren. Ježiš. Tak já pak přijdu, pane trenér. Ty vole, to jsem se uvedl, ty vole. Tam je trenér, ty vole. Musím to mít do šatny za hráčima. Kejky, sprchy, jasně. A tady. Tady jsem správně. Čau kluci, čau. Čau, ahoj. Ne, já dneska s váma budu trénovat. Máte někde volné místo? A kam si můžu líst? No, tak já si něco vyberu, no. Přátelská atmosféra tady. No, ten gauč byl pohodlnější teda, no. Ještě po tréninku. Chci, prosím, stáhnete mi to někdo. Může být. Tak to už je to, no. Vstup na trénink nebyl ideální. Hned pád a rána do hlavy, jak kdyby mě praštili baseballkou. Myslel jsem, že končím. Hlava se ale netočila, nejsem fotbalista, tak jsem zůstal. Dostaneš přihrávku, jdeš naznačit střelu. No, já nevím, co mám dělat, trenére. Trenér, jsem, dostaneš na hrávku, uděláš protisměrnou, půjdeš a vysvětlí. A kam tu mám nahrát, tamhle? Dobrá nahrávka. Pojď mu ještě! To jsme mohli dát. Proč máš žlutý dres? To je tam pátá lajna. Jo, to je podle line, jo? První den mají bílou. No. A druhý dvě, třetí, čtvrtá mají červenou a zbytek má žlutou. A já jsem šestá lajna. Ty jsi do zápasu rovnou připravený. To je super. Teď ho uděláme, vole, jo! Je to to! Dobrý tady, dobrý, dobrý. Ty, já doufám, že už je konec, to je záhul, jako. Aleši, já jsem tě pozoroval, ty máš spíš takový talent na golmana, kdy se předlítnul do golmanskýho. Do golmanskýho. No, zkus to, pohod. Tak já jdu, no. Výstroje tam, jo. Výstroje tam máš, ať jsi tady, jo. I v golmanským jsem sebou fláknu. Hold tupý brusle. Tak jsem tady, trenéra. Přišel jsi pozdě. Jak to? 4 hodiny jsem ti říkal. A kolik to bylo? To bylo 25 minut. Hele, pojdej si pět rozkletí. Nahoru, nahoru. Se zapol. Tak, dobrý. A první souboj s útočníkem byl opravdová katastrofa. Ty vole, sorry. Mám na tupý brusle, ty vole. Tak pojďte, oči, ty vole. Pak jsem se ale rozchytal a slávisty vyzval na souboj. Tak jsme se tady s klukama vsadili, dáme si nájezdy, pojedou na mě 6 nájezdů a když vyhraju já,
tak budou muset dělat tři kotrmelce každý, což ve výstroji a na bruslích není vůbec jednoduchý. No a když prohraju já, tak jsem si dal takovou výzvu, nebo kluci mi vymysleli, a to tu, že vystoupím v O2 aréně jako cheerleaders, a to pak uvidíte samozřejmě případně v jednom z dalších dílů Bruslí na beton. Držte palce. Yes! Oh shit! Oh! Je vidět, že bych potřeboval trénink. No kluci mi dali asi 4 góly, takže se těšte. V jednom z dílů Bruslí na beton vystoupím jako cheerleaders. Ano, udělej si pár kliků, ať jsi tam trošku nazvanej. Kroši, to bylo to špatný. My tě bereme, teď ještě nevíme, jestli golmana nebo do pole, ale teď bys nám mohl dělat vodu. Trénink je za mnou, je to zážitek. A pokud řvete na hráče, když se koukáte na stadionu na hokej, makej, to bych zvládnul taky. Běžte si zkusit trénink. Není to taková legrace. Tak čau příště.